Dobrý večer. Rekordně teplé ráno a rekordně teplý den. Už čtvrtý v řadě. Poslední únorová dekáda pořád dokola přepisuje rekordy. Nejenom denní, ale i měsíční. Rekordně vysoká jsou i minima. Těsně nad inverzí totiž zůstávají teploty kolem 9 stupňů Celsia. Pod ní je ale většinou po ránu kolem nuly, v mrazových kotlinách i kolem minus 8 stupňů. Přes den pak teploty rychle rostou a rozdíl mezi minimem a maximem je klidně i 20 stupňů. Naopak při mlhách se teploty mezi nocí a dnem skoro neliší. Jediným místem, kde se zase udržela mlha celý den, bylo dneska Dolní Poohří. V Doksanech bylo přes den jen kolem 3 stupňů a ve stejný čas měla nejteplejší severní Morava a Slezsko pomalu 20 stupňů Celsia. Nad 19 se teploty tedy dostávaly docela často, třeba taky na jihu a západě Čech. Dohlednosti ale nebyly příliš velké. Důvodů je několik. Jednak pod inverzí jsou rostlové podmínky mírně nepříznivé a roste množství prachových částic. Mapy ukazují 24-hodinové koncentrace od neděle do včerejška. A pak, kromě klasických zdrojů znečištění, se přidává i prach ze Sahary. Ten se k nám dostává ve vyšších vrstvách atmosféry a díky němu není obloha jasně modrá a můžeme pozorovat i barevnější východy a západy slunce. Svou roli může sehrát i pyl ze stromu, kterého teď ve vzduchu rychle přibývá. Kolik sněhu ubylo na horách za poslední 3 dny. Rekordně vysokých teplot je vidět tady. Nejčastěji zmizelo mezi 15 až 20 cm. Už zítra ale od severozápadu se začne počasí měnit, přijde studená fronta a za ní budou teploty v sobotu o 10 či 15 stupňů Celsia nižší. Na severu Česka čekáme maxima jen kolem 3 stupňů. Na studené frontě zítra odpoledne se objeví místy přehánky nebo občasný déšť. V nejvyšších horských polohách bude déšť přecházet ve sněžení. Napadne ale maximálně do 3 cm. Za studenou frontou už v sobotu bude míň oblačnosti, i polojasno. Přehánky čekáme spíš na severu a východě. V Beskydech budou znovu sněhové. V noci na neděli se vyjasní, takže minima budou skoro všude pod nulou. Ráno se můžou tvořit i mrznoucí mlhy. A maxima přes den nejčastěji do 10 stupňů Celsia. V pondělí začíná meteorologické jaro a zatím to vypadá, že od poloviny 1. březnového týdne k nám bude proudit zase studený vzduch od severu. Od vyšších poloh by pak přehánky měly znovu přecházet ve sněhové. V oblasti Velkých jezer se otepluje, kamera zachytila rychlé tání ledu na Michiganském jezeře. Po 3 týdnech silných mrazů se maxima teď postupně dostávají až k 10 stupňům Celsia. No a teď už snímky ze sociální sítí a to, jak jste zachytili ten dnešní den. Jehličková námraza se tvořila v mrazových kotlinách, třeba v Krušných horách, no a teď už barevné západy anebo východy slunce. Nažloutlou mělo to nebe barvu během celého dnešního dne. Přes den se měnila přechodně v bílou, ale při západu a východu slunce ta žlutá převládala. Díváte-li se na snímky z Družice, od západu k nám přichází frontální systém. Ta studená fronta by přes Česko měla směřovat zítra během odpoledne a za ní se k nám bude dostávat od severu, severozápadu výrazně chladnější vzduch. Tu nízkou oblačnost, případně mlhy, zítra tedy odpoledne a na večer od severozápadu vystřídá oblačnost, která bude souviset s frontou a taky zmiňované srážky. Slabý déšť nebo přehánky, na horách postupně přecházející ve sněhové. Biozátěž pro zítřek na jedničce, v noci teploty kolem nuly, při tom, kde bude foukat trošku vítr, tam budou teploty a třeba v závětří hor nepatrně vyšší, jinak ty mlhy můžou být ojediněle i mrznoucí. Přes den tedy přibývání oblačnosti od severozápadu, postupně tedy občasný déšť nebo přehánky, nad 1000 metrů nad mořem sněhové, teploty 12 až 16, při nízké oblačnosti jen kolem 8. To ochlazení se pak projeví hlavně během víkendu, sobota, severovýchod jen 3 stupně Celsia, jinak až 9, přehánky v horských oblastech můžou být i sněhové, v neděli už bez přeháněk a přechodně i polojasno, s tím, že nejméně oblačnosti zřejmě v pondělí, ranní teploty na většině míst pod bodem mrazu a pak už oblačnosti bude přibývat.